den, duchové vifiny, vítám vás u povní, ticho, mě nezajímá zajepůjní sklad. Vítám vás u původní epizody hry Riftbreaku, neboli rozbije stuhliny, nebo něco takového. A jak vidíte, už to mám trochu rozehrané, nebo jsem je chtěl jít od zasadzku. Každopádně, dobře, teď to zapauzujeme, bo tu kesana smech. Každopádně, tato hra je o tom, že prostě jste Esri, nebo prostě nějaká ženská ve mechovi, ten má umělou inteligenci a prostě vás portnou na nějakou vzdálenou planetu, kde to prostě máte připravit nějak na kolonizaci, nebo nějak prostě na příchod lidí a musíte tam nějak udělat základnu, ideálně nějak samostatnou, prostě zatězdět. Má elixinu a tak a nějak prostě otevřít tu hynu a znazem nějakou permanentní. A do toho tu prostě chodí nějak místní jako obyvatelstvo, nějaké zvěze, co vás chce spapat, tak musíte dělat tulety, hladby a tak. A jak si tohle je jako Factorio, jenom má lepší grafiku a půlno takových věcí a také jste prostě zjistě jako mech a prostě můžete dost jako efektivně lupat. A máte tu i tu hlinu, nějak teleporty a takové věci, co nejsou Factorio. Jen tu není sestina, to je trochu, to mi trochu sele. Každopádně duchové vifiny prostě tu teďka kesana s mech, takže se podíváme, co nám chce sdělit. Now that the basic base setup is complete, we should start working on our primary objective, constructing an interplanetary rift station. It is going to take a long time to build, so we should start working on it as soon as possible. That's true. It's a massive building with multiple components and pipeline connections for plasma fuel and coolant. It's going to be the central structure in our base, with multiple support buildings, so we should plan a lot of free space around it. Let's start by placing the foundation. Dobra, duchové vifiny, takže musíme udělat ze permanentní jako prostě staní si tu hlinovou nebo prostě tu permanentní tu hlinu na zem. A potuva to je prostě dlouhá, tak a jak vidíte, je to celkem nálosné a nějak nechápu, kde mám jako zebrat vodu a plazmu a tak. Takže úplně nevím, jako kde to mám zebrat duchové vifiny. Každopádně uděláme tu sklad. Nemůžu vylepsit. Máme tu i tady. Tady máme lidi jako eventy a tak, tady máme databázy, tady máme planetu, takže asi pak budeme moct nějak sestovat. Pak tu máme crafting jako výbavy pro našeho mecha, tady máme mecha. A pak tu máme výzkum, který je to zkusicho. A nějak se tu zkoumají věci, můžete vidět. A počkat, můžu? Ne. Počkat, můžeme mít více výzkumných chrop. Ne. Skoda. Jo, se prostě zkoumáme. Jak se teď uděláme sklad. A já bych moc naměl lehce rozjízit jako své teritorium tímto směrem. Jak matrosy je na to dost, bych řekl, tak se lehce rozjízíme na teritorium. Využijeme samozřejmě tento taktický sutev. Tady je další taktický sutev a co se děje? Já bych to tu asi vykásil, lidi. Biomasa.com. Máme i takovou to hezkou abilitu. Tak hned toto je více přehledné. Takže uděláme to asi jak takto duchové vifiny, bych řekl. Halo? Uděláme to takto, prosby ne. Tak to tady dáme nějakou milou tulečku. Sem dáme milou tulečku, sem nedáme, už nemáme milou inteligenci na to. Teď bych to dal do Nalnie.
že toto obrané pásmo musí dělat si zbytečně teďka. Takže tady dáme taktickou letu. Tady to je stipl dáme. Tak. Máme si tu hezky, musíme se tu postavit. Také by bylo inteligentní zavést sem elixinu, abych byl upřímný. Elixina ta se generuje, asi, kdo ví. Děláme další sklad. To je letal dovolené na postu, to jsou se tu děje. Co mám za technologii? Jsem vyskoumal elixinu, animal biomas. Plant. Jaký je rozdíl mezi tímhle? Počkat, tady dáme toto. Jak to, ne, jak to vypadá? Jo, to je tady bouze. Bouze je prostě akorát ze pusy a je tu extrémní výtu, takže solární energie je pudery nebo mraky, ale prostě ta větuná energie, ta je úplně ze světa. To je úplně ze na kokainu lidi. Pýdali se měso. Za chvilku se vyskoumala dav. Já bych moc na rozsízil to území lidi sem jako. Tady ta velká věc vybuchuje, takže doufejme, že to nic nezničí, především já. Takové wifiny posibujeme více místa, takže jako toto zmyslíme a posuneme tady tu obranou liniu. Jú, Ladav, sláva velkému Ladavu svatému. Já zase nemám umělou inteligenci. Kde je umělá inteligence? Kůže skončila, tak to je škoda. To je úplný opak jůřského světa, tam když je bouze, tak máte těžké deprese z toho. Tady se ladujete? Dobře, se Ladav. Ladav dáme, nevím, jak funguje přesně Ladav. Dobře, prýte jako dvoje vězím sílet za jejich jako tam kam vidí, že jako by nějak vidí dál jistě nebo něco prostě, takže bych to dal se vlastně k těm vězím. Nevím jak přesně ten Ladav má fungovat. On zabývá dvě místa, tam je osoba sem. Uvidíme jestli tam bude fungovat chlapec. Tady to odbouváme. Jako tady to asi můžu znisit už. No to nejde znisit. Co to je za propagandu? Kde mám plamenomet? Dobře, to nejde znisit tady ten strom krystálama, nebo co to je? Jsem dost zmatený, co to je, a to jsou ptáci, to je pohodě, to jsou jenom ptáci. Počkat, dobře, Ladav nám duchové wifiny ukazuje skutečně zajímavé věci. Chcel bych se na to podívat, řekl, že to jsou místní obyvatelstvo trochu. No ty vole! Tak to je dobré toto. Tak biomasa. Hned tak se generuje elixina. Co to je? Co to je? Gejzír?
Jak myslíte, že to, s tím most napůjde potom něco dělat? Momentálně asi úplně nejsou schopen s tím něco dělat. Kolem naší osady je hodně nějakých jako zlých entit. Houba jenom. Na, biomasa. Au. Pojďme dom. Teďka nemám sloviny na to. Mám sloviny na to. Tu bychom mohli postavit duchové wifiny. Sice se obávám, co se stane. Ale... Snad bych mohl rozšířit i území, ale jistě. Jestli to postavím, mohl bych moct najistě o něco rozšířit na teritorium. Pose. That's enough of Colonel Nordstrom. Let's skip the military pathos and stick to your original programming. We've got a planet to explore. Roger that, Ashley. I am archiving all of the motivational speeches. Nás úžasný mech tu měl epický poslov, každopádně teď by bylo dobře se vrátit domů. Výzkum, pojďme do výzkumu duchové wifiny. Jo, dále, teď se zkoumá. Oplavá, pak si ty zkoumat skvělat munice. Výrob na munice. Pak bude lepší vězická. Pak budou lepší chlopotiny na těžbu. Pak bude ty vole kobalt a detektor, dobře. Pak tu je orbitální skener. Pak tady se nic nedal skenovat, to je to. To je možná chyba. Spí na volte. Dobře, to stejně, já bych to zkoumal, tak to takže tady prostě sechnu na mackáme, mi je celkem jedno, kdy to bude, když to budu to posunout, musu. To musu chytit. Dobře, teď to jestli nic. Pojďte ty granáty, prosprozné granáty. Tady to je super oblek. Dobře, tady pak máme výzkum mimozemšťanů, to zatím nějak nejde. Pár sekund duchové wifiny a budeme mít aspoň nějak základ toho portálu, nebo nějak ten portál, jen to nebude otevřené. Co jebete elixíně? Prostě jsou takové výpadky elixiny. Jako mám jenom jako na přírodní zdroje, prostě solární energii větunou, to je mocné jako lehký důvod výpadku té elixiny. Co tu se vzpomně? Děláme cesty, když nemá co dělat, dělej cesty. Tak nejdál dojdeš. To je starobivý papousí citát. Rozhodně. Nebo možná rozhodno pád někdo ví. Dobře, komponenty, to funguje jak ty pane pose. The fusion field accelerator requires enriched uranium. The hyperparticle condenser requires palladium. And the quantum gate stabilizer, which requires titanium. We haven't found any traces of these elements near our base.
These resources might not be present anywhere near our location. We should construct an orbital scanner to start scouting for interesting locations around the entire planet. It will allow us to establish precise coordinates for long-range ring jumps around the planet. Si potřebuju orbitálního toho. Potřebujeme orbit. Orbit. To bude kdy? To bude za minutu, to už bych asi nechal, ale potřebujeme toto orbit kde? Orbit ten potrvá 7 minut, takže to necháme takto dojet. Komunikační centrum si somaky rychleji lokáva. Vždycky je kdo lokáva. Jako tady na tomhle místě, aha. Prostě jde Alexina. Kde jsou ty kap... Co? To je divné ty kabely. Zase jdu. Duchové vyplně, abych řekl, že toto by stasil pod tuto původní epizodu, tak si dejte like, odběr ty další propotiny a zatím adios a já jdu nějak udělat orbitální skener.